Evi, a co ty? Ty jdeš na nějaký erotický veletrh dneska s tím outfitem, nebo? Já bych řekla, že rozdíl mezi erotickým outfitem a rockerským je dost těsný, bych řekla, protože já si nemyslím, že je to erotický outfit, já si myslím, že je to rockový outfit. O Evčiným outfitu si myslím, že se toho opravdu nebojí. Každý den se překonává a odhaluje víc a víc a asi pro něho byla v sex shopu. Ale můžeš nám aj ukázat nějaký taky tanec malý? Tak na, ale na rokovou hudbu. Na rokovou hudbu. Že včera si dělala jako berušku, to bylo tematicky. Ano. My jsme nikdy na rokovém koncertě nebyli. Jo. Jsme nikdy nebyli. Nebo se klidně postav, jak chceš. Co pro tebe bude? A já nemám tu hudbu, to se těžko víš. Ale když to představíš. A tak to už jsou ale jiné pohyby, to už je fakt jako rockerské. To je a oni všichni dělají takové tou hlavou, tak to taky víš takhle. No ale to frčí tohle, to jako oni vždycky takhle zvedají rockeři hlavu a dělají takhle. A já to využívám, víš, a pak se odhazují všechny ty svršky a tak. A hodila jsi někdy pod prsenku po rockerovi nebo tak? Pod prsenku ne, ale jako... A kalhotky? Nohavičky? Ne, to ne. Bych docela ráda viděl a tu show, kterou předvádí na rockovém koncertu, protože jestli do toho dá všechno už tady v nakupných maniačkách, tak si ani neumím představit, co předvádí na koncertech. A cítíš se pohodlnější, když máš taký výstřih? Já se cítím hlavně žensky. No. Protože já si opravdu myslím, a to jsem říkala už mockrát, že v ženě patří výstřih a patří ženské oblečení vlastně, a ne, aby, nevím, proč si ženy zakrývají prsa, protože to jako patří k ženě a patřilo to od jak živa. Podle mě to je moc. Moc, dost moc. Ne, tak já jenom říkám všeobecně, že by ženy měly jako ukazovat, že jsou ženy a ne to zakrývat, ale nemyslím jako, aby třeba na veřejnosti to bylo nějaký vulgární, aby prostě nosili výstřihy tak, jak se nosili dříve. Tento, co máš, je vhodný, hej, jako? Ano, akorát... Nebo bys to ještě rozepla trochu? No, já bych ho rozepla jenom kvůli tomu, že je mi to přes prsa malé, víš, jakože... A kde ho nosíš? No, tak aby ty prsa byly ve své přirozené poloze, jo? Jako a to je jak? Ukáž takhle, trošku. Takhle? Pozor! Jo, teďka se ve své přirozené poloze. Jo, protože když ho zapnu, vidíš, tak v tu chvíli jsou... Je to horko, Evi. Prostě jako... ty jsi žhává, prostě, fakt. Pohled na prsa můžem prodlužit život. A ženy vlastně jim zkracují život, protože to nenosí ty výstřihy. Dříve takové podprsenky nebyly, teď jsou krásné podprsenky, takže si to užívám.